Pamatuješ, co jsme si řekli? Marie, vy už jste tady. Ano. Tak pojďte dál. Dobrý den. Dobrý den. Ahoj, pojďte dál. Díky moc, že jsem si mohla přivést Janu. To není žádný problém. Dívali jsme chům, která tak dělala furt. Ahoj, jmenuji se Natálie. Přijď si to vašim jednoduší. Tak, posaď se ke stolu a kresli si, než to tady uklidím, jo? Počkej, ale ty holky můžou hrát spolu, ne? Že jo? Dobře. Když budeš něco potřebovat, tak mi řekni, jo? Myslíš, že mi budou slušet? Určitě. Jdu dneska s Josefem do opery. Jo, to mi něco připomnělo. Tyhle už nenosím. Nechceš si je zkusit? Děkuju, ale já je nevyužiju. Co blbneš? Děsně by ti slušely. Chviličku, jo? Co se děje, Zlatičko? Natálie furt mluví o svých panenkách. Hele, Natálie má možná mraky panenek, ale nemá Aničku. Proč jí neřekneš něco o ní? Já jsem to zkusila, ale... Všechno v pohodě? Jo, v pohodě. Tak to zkus ještě jednou, udělej to pro mě, jo? Já tady ještě musím něco dodělat. Ale ty jsi říkala, že když budu něco potřebovat... Já vím, už jenom chviličku, jo? Tak tohle je Média, toho jsem se nenazvaně a je hrozně hned. A tohle je Lucinka, to jsou nejlepší kamarádi a mají se moc rádi. To je fakt pěkné. A tohle je Izabela a tohle je Lucie, chceš si ji pochovat? Jasně, připomínáme je. A tohle je paní Ježková, má krásný žlutý šatičky. A já mám doma malý Ježky, s nima chodí na procházky a peče jabkové. A tohle je paní Ježková, má krásný A já mám doma malý ještě. To je Anička, bývalá mé mamky. Mami. Co pak je, Máčka, co se děje? Mami, něco dovolil, co jich hrát za panenku, ale něco být mé kamarádka. Jano, je to pravda. Ty jsi nedovolila pohrát si s Aničkou? Jo. Myslím, že by ses měla Natálii omluvit. Jano! Promiň. No vidíš, já říkala, že ti budu slušet. Jo. Jo, děkuju. Co se děje?